Dobrý den, vítám vás u dnešního streamu. Jmenuji se Pavel a hraji modovaný Minecraft na verzi 1.16.5. Je to mod pack NPT Limited 3. Začínáme tradičně takhle v podzemí, ale to nám asi nevadí. Kdybyste někoho slyšeli vedle mě, tak je to... Helenka, protože ona si tady hraje Roblox vedle na počítači, asi mě zase bude někdy učit, takže tak, aby jsme to měli. A já, vážení přátelé, abych mohl tady někde pokročit, tak jsem si říkal, že bych mohl mít tyho nějaký login. Já mám ještě kočku tady. Ona se mi to asi ještě někde, já se musím podívat, nějak se mi to loguje. Asi nemám načtený svět, ještě si musím načíst svět. Tak. Jo, vypadá to, že už je to načtený, tak se ještě, jo, tak se vyskočím vyspat. Nehrál jsem za kamerou, nebo možná, že jsem hrál za kamerou chvilku, ale myslím si, že ne, že po streamu, že jsem pak skončil a že jsem nehrál. Tak, tohle nechci. Tak, další věc. Co to tady spadlo, jo? Tam jsou ti bubáci. Jo, udělal jsem si tady ty dark glasy. Ty se vyrábí, když si ho takhle vykopnu. Tak se mi hodí do čestky. Nějaká šipka mě někam ukazuje a já fakt tam nevím. Já tady nemám ten glas. Tyjo, co je tady toto? Jo, a tady je nějaký bambul, to nevím. Počkat, kam to sklo mě teďka šlo. Jo, tady je, aha. Vyrobil jsem si tady tohle sklo, Erko, recept je takový, nějaký barvivo, koul a ještě potřebujete vyrobit takhle černý sklo. Výhoda tady tohohle skla je, že nepropouští jako světlo dovnitř. Já píšu, že tady jí musím jít doma. Jo? No. Tak. Že to bychom měli takhle. Něco nakoupit. A já jsem se dneska koupila duši. Tak a jak bychom začali? No, chtěl bych se dostat questem, k tomu jsem toto, jo tady. Ano, rozkyt. Chtěl bych se dostat tady k tomu pink slimeu. A tady tenhle stroj, ne tenhle stroj. Já se dostala dráčka. Asi má. Už jsem si vyrobil. Jenom to teďka musím. Jo, já mám, musím jinak. Zapojit. A to potřebuju tady tenhle stroj. Efektivity. Hele, efektivity 2. A to je speed. To je, jo, to je rychlost. Aha. Já jsem si mohl dát na rychlost. Já si mám něco najít. Jo, tak to si ještě půjdu udělat upgradey. Ty se dělají tady, očkat latex. Latex mám vlastně tady na druhé straně. Tady, že jo? No, jsou tam ještě, jo, je tam. Takže jo, tady mám latex, ale nás zajímá tady tenhle stroj. A já jsem se chtěl podívat na speed upgradey. Takže kolečko redstone budu potřebovat. Okay. Vezmeme si stáček redstoneu. A uděláme si tady ty glass panely, taky stáček. Pak tam byly kolečka. Já
tady ty kolečka. No. Ty jo, kolik toho mají toho? Aha, to by se dalo. Ale nuggetek tady máme dost, takže já si to takhle vyšiftnu. Krásná pička. Jo. Kulečka a teďka jsem se chtěl, já nemám ty speedy. A ještě? Jo, ještě se podívám, jestli mi všecko jede, jestli mi všecko sviští, vypadá to, že asi jo. To je zmrzlina, ale já se nevím, teď mám si, takže první si beru tancování. Jo, ještě budu potřebovat cukr. To je krásně tancuju. Tak. Krásně tancuju. Ty krásně tancuješ. Jo. Koukněte se na můj počítaček, tady tancuju. Heli, to teďka nemáme propojený, víš? Já si hraju svoje a ty si hraješ svoje, víš? Jsem tady mohl dát nějaký hopper nebo něco. Ale speed upgrade, no, tohle jsem si měl. Ne, efektivita, efektivitu vlastně nepotřebuji, já potřebuji speed upgrade. A dvojkovej speed se dělá jak? Já musím. Jo, tam je to moc jo. Jo, já si tady ještě teda udělám, vezmu si čestku. Kolik musím mít robux? Já musím mít 15 robux. Dvě čestky a budu potřebovat nějaký trubky z pipes. Vezmu si z pipes. Módu ukaž ze spodu, to by se mohl tam dávat. Jo, já nemám ten prstýnek. Tak. To bychom tady mohli dávat. To by nemusel být až zas takový problém. Vezmeme si tady kladívko, teda v range. A další bude... To si dám sem, jo. To si dám semka. Tak. Tak. To bychom měli, ještě si půjčím to kladivo, ten wrench teda jednou. A dáme výjímání a tady bude nastaveno oranžový. Jo, je ze předu. Tam by mohl být i push a to bych mohl tady. Jo, to bude ze spodu. Tak. Jo, ono by to možná stačilo. Ne, dám to tady do té truhly, takže dáme to sem. A už by to mělo automaticky vyrábět. Automaticky už to vyrábí. Jo. Speed upgrade. Ale kolik jich já budu potřebovat, já jsem tam dal stack. Já jsem to možná i přepísk. Tak udělám ještě jeden. Tak a necháme to, to by mohlo stačit pro začátek. Ty speed upgradey.
efektivita možná budu potřebovat, ale to se podíváme za chvilku. Tak a zavináč industriál. Tak a my budeme potřebovat ještě ta efektivita a my jsme říkali speed upgrade 2. To jsou diamantový kolečka. Jo, tak to jsem si mohl nechat. 20. Hele, počkat, to jsem si mohl vlastně vzít tady tyhle upgradey a tady do tohohle, že? Jo, tohle nedělá nic, já jsem si tady měl dát speed upgradey a ne efektivitu. Jo, já jsem to poplet. Takhle. A to budu potřebovat redstone. A glass panely. Glass panely a sugar. Cukér, ten máme tady a kolečka. Takže recept. Jo, tady máme recept a to je tady tenhle. Aha. To si teda vyáčknu a jo, ono to tam nejde poskládat. Dobrá. Dva panely, dva cukříky a dvě kolečka. Zamkneme a dáme to semhle. A už to určitě vyrábí jasan. A don't speed 2. Jak to, že tam nejde? Jo, počkat, protože mi tam nejde. Protože mi tam jde dát jenom jeden. To teďka nechápu. To jde 21. To je jako jeden tik. Spotřebu to má. Efektivita to je furt stejný asi. 500 EF ETA 1. Jedna dvacet, jedna dvacet. Toto je takhle rychlý a... Jo, ten je rychlejší, takže ty jo. To mě jako chcete říct, že jsem tady tohle dělal zbytečně. Já jsem myslel, že tam v tím předešlým na 1.12 jsem tam dával první jeden speed a pak se dával druhý speed upgrade. Aha, a tady je to to samé. Jo, já tady mám tady tyto věci. Takže takhle je to.
Worker, tady mám ještě jeden ten addon. A teďka nevím, proč se to tady nedodělalo. Že by tam něco chybělo. Počkej, raz, dva. Redstone. Glass panel. A diakolečko se dělá. Kdy pak my to máme? Diagír. Já to nevidím. Anvilka. Jo, tady je kulečko. Dvě kulečka. A když to tam teda dám. Jo, tak se to udělalo. To bylo teďka zajímavé. Tak, to bychom měli. Tady tohle. Speed upgrade. Je, to jsem si tam mohl nechat. Nevadí. Takže určitě budu potřebovat efektivitu dvojku, budu potřebovat tady tohle a budu potřebovat jo, ten čtverkový by mohl stačit. Další věc, budu potřebovat tady tyhle tanky, to je 16 kyblíků, to by možná aj stačilo. Budu potřebovat pipu, jo, ještě si vezmu pipe, ale fluidovou. Tak, a půjdu se podívat. Tak, tady to teďka jede rychleji. Jo, a půjdeme se podívat, jak to tady je. Tady bude, no, tady jsou zase ty gaťata. Tohle mi tak trošku štve. Stýlový boty. Lapis meč. Jak to udělat možná? Možná i o té pipe, ale já potřebuju zavináč mek normální trubky. Ne, to jsou zase ty pipy, tady tohle. A mě by teďka zajímalo, ono se mi to ale bude dávat. Ne, to budu potřebovat takhle, ale to se mi tam bude cucat všecko, ne? No, tak tohle já nechci. Já bych chtěl to nastavit, aby to tam jelo. No, to nejde, to budu muset asi definovat na nějaký blacklist, který věci tam mají jít a který ne. Luk ten se rozloží, to je jasný. Lopata se rozloží. A tady je kupa věcí, které se nerozloží. A ty by mohly jít sem. Stýlovi. No, některý vyhodit. Bronz. Ajajajajaj. Já to mám teďka i myslet. Zase tady osmium.
asi tady, a kdy, jej. Když bych ho dal tady tu čestku. Tak ono mi to zase nebude chodit. No, zkusím to nechat takhle a uvidím. Jo, už je tady ten lapis. To právě já nechci, já bych to chtěl nějak sortit. Osmium helma. A osmium to bude tady. Ale to já nechci tady toto. Kůže je jako sice hezky, že se mi... to je blbý tady toto. To je blbé. No, zatím to nechám tak. Takže, jak mi to tady půjdem zapojit dole? Ne, takhle ne. Takhle dolů. Tady. A už mě to tady taky štve. Tohle si odkopnu. A předělám si to semhle. Tak a... Tady si dám nějaké bloky, jaký bych si tam mohl dát bloky, nějaký pískovec, takže sand. Dám si tady ty bloky, aby mohl přijít semka do rohu, jo, ono to vyskočí na ten schodek. No, tak to zatím nechám tak, dobrá. Tak, a my potřebujeme tady, tady tuto věc. A tato věc bude třeba někde tady. Slow range, add-on range bude tady. Jo, to mě ukazuje, že to je zrovna tady do toho, takže bych to mohl teoreticky ještě o jedno posunout. Efektivita a rychlost. Tak, ještě si tam dáme energii. Takže point. Point nemáme, ale uděláme si, kde pak jsou ty pointy. Tady. Jo, nemáme tohle. Tak, potřebujeme na to energii. Tak, a už nám to tady bude zabíjet. Jenže koukám, že ono to fouká moc rychle a je to tady. Dobrá, takže si to teda ještě posunu. Tady nebudu to dávat z té strany, ale z téhle mám to úplně přesně tady. Tak energii dáme si z vrchu, ne, energii si dáme ze spodu. Tak. To si dáme sem, efektivita, tak a už to bude zabíjet. Tohle si vypneme. A už by to tady mělo každou chvíli se objevit. Tak, kde pak máme něco? Jo, už se zabili. Liquid Meek a Pink Slime. Paráda, tohle jsem přesně potřeboval. A
Teďka nevím, jestli to dát tady, anebo tady. Jeden bude sem, druhý bude sem. Tady hodíme pipes. Dva bakety, jo, tady to pomalinku jede. Jo, a tady už budeme mít pink slime, že? Parádička. Tak a takhle pěkně se nám to bude tady dělat, tady. My potřebujeme tady tuhle růžovou vodu. Tady bych teoreticky mohl dát trashcan. No zatím to ale nechám takhle. Co tady ti pavouci? Ti pavouci mě tam docela štvou, táhlek. Ještě nemám bucket. Čau, Endermane. Tak, to by se měli. A myslím, že si udělám ještě Ender tank, protože z toho pink slimu, který mám, třeba tady tenhle pink slime, ten se dělá tady v Team Dissolution, ten si budu muset udělat ještě jednou. Ten si vyáčkneme. Jo a kolečko, jaký mi tam chybí? Diamantové kolečko. Tak, diamantové kolečko máme. Udělám si ještě jeden a... Tady zase laguje. 4, 5, 6 FPS. 50. Nějaký záškuby jsou. Mili bucketu. Tady bude za chvilku jeden bucket. A já ten pink slime budu potřebovat. Miceliál generátor, ne, ten já nechci. Pink slime, ten se používá tady v týmhle. Ten se používá na pink ingot, na nějaký baťužek, na nějaký to, ale budeme to hlavně potřebovat advanced machine. Drill 3D, Infinity 3D. Biofuel nebo power. Infinity Hammer. No, a to bych si asi možná... Možná buď udělat tady, anebo udělat nahoře. Ale já si to budu asi posílat nahoru. Uděláme si in Ender Tank. Uděláme si Ender tanky dva, tady tyhle, budeme potřebovat Caldron. Takhle. A budeme potřebovat pink. Pink barvičku, to máme tady, označíme si to. A to se dělá, že se to myslím takhle označí. Já mám jeden, druhý, tak a bude. To bude tady a bude to tankovat. Jo, ale hočky, tady by to mělo jít push.
už. Jo, to by mělo být takhle. Dobrá. A my teďka půjdeme tady nahoru a ten stroj si dáme možná i tady k tomuhle. Abych je měl takhle pěkně u sebe. Tak a už tady máme první pink slimy, paráda. Tady nejsou recepty. Tak, ale co nás bude zajímat? Ještě bych si chtěl udělat jednu věc. Jo, tady je z pink slime. Právě pink slime ingot je na... Na tady tohle to bych nepotřeboval. Potřebujeme tady ten advance. A advance se používá fluid switch machinery infinity potion. Hele, potion, ten jsem si chtěl udělat. Ale my budeme potřebovat, ještě jsem si chtěl udělat tady ten fluid laser drill nebo laser. To je na těžení, aby mě to těžilo. Tady máme mob duplikátor, to je další mašinka, kterou bych chtěl. A mob crusher. Disenchanter. To je shoulder enchanter aplikátor a enchanter extraktor. Generátor Enchanter Factory. A omlouvám se, někdo přišel. Tak jsem zpět, možná že budu muset skončit stream, no uvidím. Ore, no to je ten laser, který budu potřebovat, takže na to budu potřebovat tady tyhle a ty se dělají za pomoci latexu. Takže uvidíme. Uvidím, jak mě budou moc zrušit. Když tak budu muset dokončit streameček. Advance, jak se dělají tady ty velké tanky? Recept, to je takhle, tyjo, to se dělá tady z tohohle. A tady z tohohle a to industrial. For going, jo, to je tady k... Je... Počkat, já nemám dřevo. Počkat.
počkat, já nemám dřevo. Já nemám oukový dřevo, to není možný. Proč se to nedoplnilo? 4. Udělám si jich tak 20. A tady budu potřebovat... Jo, to jsou všechny ty stroje. Fluid extractor, ten má fluid kole. Tak jedna může jít na počítač, ne, co tady, jo. Že jedna Maťu, víš, že není doma. Jo, aha. Diemixer, generátor. Pinty, jo, to je ten malý animál. Hele, počkat, podíváme se na questy. A možná, že bych začal questama. Jo, a tady ten advance. Ale já si asi první... Počkat, tady, jo, tohle ne, teda. Takže učko, ten se dělá tady v týmhle a... Machine deer. Takže budu potřebovat plastik, netherbrick, iron a gold core. Takže učko, a když se to udělá takhle, takhle. Jo, takže budu potřebovat plastik. Plastiku mám dost briku. Netherbricku mám dost, ironu mám dost a koleček se podíváme. Jo, ironu. Iron a ještě tady ty kolečka, ty se vyrábí takhle. Tak, to bychom měli a... Dám si účko tohle, ale to tady nejde. Dobrá, počka, tak to uděláme pomalej. Dáme tady dva irony, jeden gear, jeden tady tenhle. Dva tyhle a dva plastiky, to se pomalinku bude dělat. A když to dám tady do té spodní... Tak se mi tam budou vyrábět. Jo, super. Počkat, já to čestku nemůžu otevřít. A, oh no, to jsem teda nechtěl. Já jsem... Proč tu čestku nemůžu otevřít? No nic, tak to dáme tady vejš, doufám, že jsem teďka nevojdnul. Jo, a to je všecko, je, ne. To je špatně. To je špatně toto. Ping, ale co tam je v tým? Jo, tam je tady toto, ale to já nechci. Je to je. Jo, ono to šlo sem, aha. No, jak bych měl nastavit ten filtr? Jo, a už je tady zase tady toto, to já nechci tady toto. Já si budu muset nastavit filtr. Tak.
si budu muset nastavit filtr. Jo, a ještě budu potřebovat tady tohle a blok ze spodu. Tady ze spodu. Jo, ale to potřebuji bucket. Aby si to označil, nebo bude to označit. ADD. A když dám. Switch. Liquid meat. Aha, ten. Ten já takhle tady nepředělám a budu muset bakit. Jeden nebo dva bakity. No, vlastně jeden bude stačit. Vzít si jeden bakit. A dát sup. List a tady bude sup a invert, to bude tady. Jo, a tady je pink slime budu potřebovat. Tady je jo, ale počkej, no to bude nejlepší, když tady tohle vykopnu. Tak a jo, ono se to tady, aha, takže počkej, když já dám tady k whitelist. Empty. Jo, tak tady mám jeden bucket a to já potřebuji. Jo, jeden bucket tady tohodle a vezmeme si tady tohodle. Označíme si a ne, tohle jsem nechtěl. Tohle jsem chtěl add pink slime a tady tahle destinace sup. A dáme si tam invert sup a blacklist, takhle, aby to šlo. Dáme si tady tohle a tady by to mělo být prázdné. A tady se to bude plnit. Tady v tom by se nemělo stát teďka, když nahoře dám push, jo, že tam je ten, a tady by nemělo být, doufám, že tam nebude pink slime. Tohle je v pořádku, tak a to by mělo být tak, jak já chci. A teďka se podívám tady. A tady dám z vrchu, jo, je plnění. Zelený z vrchu. Z
ze vrchu bude půl takhle. To by bylo, tady už máme 20 simple mašínů. Tak, tohle si vezmu, tohle si vezmu. Tak, a na ten... Jo. To mám tady tohle a pink slime. A co já ho budu potřebovat? Ten crafting materiál stonework, jo, tady na tohle jsem si to chtěl taky udělat. Další tady toto, takže pink slimy. Jo, to jsou normálně to. Dobrá, takže my si ještě uděláme pink slime a ten je... Tam byla, myslím, sklo, tabulka, skla, glas. Tam byla tabulka, skla, počkat, ale ne tady tohle by mělo být ono. A teďka, když se semka dál. Tohle? Tak, a tady bych mohl dát ne trubku, ale... Pink slime. Že se to nestakuje do toho. Počkat, nemám další kuličku. Nemám. Takže ještě budu potřebovat čestku. Vezmu si dvě a uděláme to takhle a takhle. Tady bude... Jo, takhle jsem to měl udělat. Jo, tady bude pull a tady bude push. Ne, tady nebude vlastně nic. Výstup je, ještě jednou. Výstup je vlastně, tohle taky ne, tohle. Tohle je výstup a vystupovat to bude. Tady je push, ale ne. Takhle. Takhle by to mělo být. A tady je půl. A teďka když dám tady tohle, tak by to mělo fungovat. A když si napíši industriál a dáme si tam speedový, tak budeme mít to rychlejší. Co pak máme v ludbečku? Nějaký baťůžek. Tak, to si hodíme do systému. To nebudu potřebovat pink slimy. Je, počkat, tady tohle jsem si měl nechat. No, ještě uvidíme. Svý. Na co se to používá? Jo, takhle, ono, z toho můžeme vyrábět nějaké věci. Aha, takže to nic. Učko. Vykraftil bych si z toho asi ten materiál.
Tady budu potřebovat gold, takže plastik. Budu potřebovat tady toto a... Učko. Gold a plastiky. Pink side si tam zatím nechám. Ale budu potřebovat tady tyhle kolečka. Ještě plastiky. Ale ono to možná by... Jo, já jsem tam nezamčel recept. Já už vím. Já jsem to poplet. To jsem to poplet. Tak. Jo, to jsem dělal blbě, takhle. Tady potřebuji udělat půl. Voda. Počkat, počkat, z toho pink slimeu vzniká voda. Tak to budu muset nějak ujdovat, asi. Takže tenhle... Tohle, tohle, dva plastiky, dvě zlata a jeden gír. Ale na to budu potřebovat, učko, píše nám to kolik, půl kyblíka na jeden ten stroj. Pink slimeka máme. Ludvigík máme, co pak jsme získali? Tyjo, Thor! To je z Botánie. Voda, kam já budu vejdovat vodu? Tak, tady chvilku si postojím a... Teďka zamlčení. Já teďka přemýšlím, jestli tam nedat víc těch spavnerů. Tady mám 300, tady nemám bakity. Já si tam hodím asi nějaký ty spawnery. Dám si tam spawnery, abych...
se teďka omlouvám, že jsem vypl mikrofon. A teďka se dívám, čekám, jestli se tady něco bude spavnovat pořádně, abych tady získal ten pink slime. Budu se muset podívat po nějakých spawnerech. Aby to víc spavnoval. Spawnery. Silver fishky nechci, magma cube. Vanilla spawner, to vůbec nevím, co to je. Enderman spavajíčko nechci, fish, to je rybičky, to nechci. Vezmeme si... Jo, paráda. Co mi tady zase portlo? Tak, já se podívám tady a zapnu si hůr. Se podívám na vajíčko, ne creepera, ale co jich tam mohlo, chicken. Zombíkovo vajíčko, to je myslím nějaký slime. Enderman spaw, fox, ghast. Zombík. Tak, zombie vajíčko. Zombie vajíčko je se vyrábí takhle. Nebo takhle. Zombie fragment máme. To je zombie villager. Brute. Zombie charm. Teďka nevím, co to... Půjdu se podívat. Ježiš, tady je pavouku. Hele, proč ti pavouci nespadnou důle? Že byly si moc silný ty větráky. Ne, nahoru. Tady. Proč ti pavouci jsou tady, to nevadí. Ono by to mělo spavnovat, já zkusím tady tak. Silver fishky, ale vložíme tam vajíčko zombíka. A když mám tady tohle, tak jak to udělat, aby decrease minimum spawn day, maximum spawn day. Zvýšení kout. Request player range. To je jako playera. Zvýšený spawn range, ten nepotřebují, ignoruje. No já bych potřeboval ty Ender Starky. A Redstone, Control, to nepotřebuju. A Spawn Cup. Co je Cup? Entity. To vůbec nevím. Snižuje minimální spawn day. Snižuje maximální spawn day. O, tak to teďka nevím, jak to zase tady je u těch spawnerů. A štvou mě trošku tady ti pavouci. Já když tady teďka snížím... Jo. Já teďka, když snížím
tam 32. Furt nespadne. Jo, 32 už spadne. Dva máme, takže ono asi možná, nebo na 30, 30, 31, který to tady je, tady ten, 30, já teďka nevím, kolik to tam má být, asi 30. Třicet jedna, ne? 30. Jo, počkej, ale 30 to... 30 to nedá, takže 31. Třicet dva, takže 32. Jo, takže 32 to udělat. Přitom mám, myslím, dva čanky, takže by to mělo být 32. Aby oni jako na tom neskákali. 32, ale aby to je jako sundalo. Takhle. 32, takže přímo do prostředka. Takže takhle jo, 32 by mělo stačit. Jo, Hoover si zapnout, tak. Jo, spawnery už pěkně spawnujou, to spotřebují. Udělám to takhle. Apotetis. Apostrofa. Apoteo. Počkat, jak ono se jmenuje ten. Apotheosis mod. Mod, wiki. Teďka se dívám na ty spawnery, jak se tam nastavují ty spawnery. Smrtící modul za lektovarový vesnický modul, co to tady je? Jo, aha, že toto, jo, tady spawnery. Minimální zpoždění tření. Maximální zpoždění tření, umístnit počet. Maximální počet v okolí. Takže účko. Minimální zpoždění tření. Maximální zpoždění tření. Takže cukr. Takže tam dávat cukr. Když tam dám cukr od toho.
Jo, kolik jich tam jde dát? Učko. No, to nevím. Ještě se podíváme na ten cukr, recept. Čepice mi nepotřebujeme, potřebujeme takhle sprášku. A já když si ho tam dám, jo, to nejde víc. Tak si tam dáme maximum, co tam jde. Takhle. A měl by to teďka rychleji spavnovat. Co tam je dál? Maximální zpoždění. Umístění počet. Aha. To by taky nebylo špatný. Učko. Maximum zvýšení spawn count. Takže filtrity. Tady tohle. Budeme potřebovat tady tuhle. A to se vyrábí takhle. Recept. 11. A na to budu potřebovat houbu. Je, a na to já nemám tady tohle. O, ty jo. Natura. No, to by nemuselo být špatný. Hele, tak si tady dáme ještě zombíky. Ne, já budu potřebovat blaze. Jasně, kluci, pojďte tady dolů. Tak, a teďka by to mělo spawnovat docela fest. Jo, tady proti tomu se neprotlačím. Jo, už jo. Dobrá. Takže takhle, no. Akorát si myslím moc blízko, takhle by to mělo, jo, pěkně to spawnuje. Tak. Tak, vypneme si hůvr, takže jsem si teďka zvýšil spawn. A ještě se podívám, co tam ještě jednou napsaný. Redstone, to neignorování spawn cup. Co to je? Ale spawn cup. Co to může být ten cup? Ignorování hráčů v okolí, ignorování podmínek pro vznik. Ignorování podmínek pro vznik, to je ještě účko, to bude tady ten. Spawn range, ten nechci. Condidities, to budou tady ty vajíčka. To bych musel udělat tady ty vajíčka. A tak podívám se teďka, jak to bude tady teďka spawnovat, ale vypadá to, že se to spawnuje hezky. Tak, ještě by to tam chtělo zombíky. Kdyby bylo vajíčko na zombíky, bylo by to fajn. A hele, už máme pink slimy, parádička. Tak, už máme jeden advance. A jde udělat recept. Jo, ale nejde. Takže na to budu potřebovat tohle, dva plastiky, kolečko. Co na to budu potřebovat? Učko. Jo, nedrž ten scrap a gold. Zlato.
A ještě ten jo, tady tenhle. Hele, jak se on vůbec vyrábí? Tady z tohohle, tady z tohohle. V Crusheru. Hele, vyrobím to z Enriche. Já bych to potřeboval vyrobit z cihly. Aha. Tohle je jenom z toho debrisu. Aha, takže to tam možná nebudu dávat všechno, a když možná si jo. Kolik já jich budu potřebovat zatím? Star, no, tak to teďka nevím, jak to mám, co je tady toto. Erdgas, co to je? To si děláš fluid laser base? To je ještě pro mě novinka tady toto. No, co se tohle používá? Jo, to vyrábí FEčka. Tady toto to vyrábí. Z dračího dechu. A tady je... Osmium. Ingotu a to, a je to generátor, aha. Takže tohle je něco, no, to já vůbec nechci, ale. Tak, co bychom tady mohli udělat? Já se teďka podívám. Já si asi půjdu, začnu dělat ty, já si začnu... Počkat, co já jsem si chtěl udělat? Já jsem si chtěl udělat ten laser drill, abych to tam pomalinku těžil. Že bych tam pomalinku těžil... Hele, ještě si udělám tady toto. Jak se dělá hůba? Tady tohle potřebujeme vyáčknout, takže tady ten lesít. A ještě vyáčknout tady ten lesít. A počkat, dirt mám. Počkat, co tady mám zase teďka za CD. Se podívám, jo, já mám ty saplingový. Jo, a mám volné místo. Tady volné místo nemám. A tady mám ještě jedno volné místo. Já budu muset udělat další garden kloče. To se mi teďka nechce, ale... Ale potřeboval bych ty semínka udělat. Kaktus, jak se dělá kaktus? Já budu muset někde sehnat kaktus ze slimu. Tak to vyšlo, takže ten alchymikál. Počkej, já nemám blejstyčky. Počka, to je blbost. Tohle, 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 tohle si vyáčknu, tohle, já nemám blaze rodky,
Počkej, jak to, že to nevidím blazerotky? Jo, protože já je nemám, protože já je tady vyhazuji. A já to pálím za manu. Aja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 j
Aha, takže já si budu muset udělat blaze a hodit tam spawnery na blaze, ať jich mám víc. Magma Cube, ten ne, ale když tady mám tady tyhle, tak si tady dám ještě tři. A dám si tady víc těch spawnerů na blaze. Ale ještě přemýšlím. Jak já bych to tady myslel? Spawnery, jak se dělají? Blaze, blíze, blíze, blíze. Jo, tady z tohohle, ale fragmenty tady nejsou. Já nemám fragmenty. No, dali by se udělat Blaze esence. A tak musel chtít Blaze, a to se mi nechce. Turbine Blade to nepotřebuji, nechci teda. Vajíčko, jak si dáme vajíčko? Blaze Charm. Ty samozřejmě nemám, takže jináč vajíčko se dělá. Oha, to vůbec neznám tady tenhle mod. Hej, au, co tady do mě střílíš? Já budu potřebovat udělat tady tohle vajíčko a to vajíčko udělám tady v tom a udělám tady tohle. Aha, dobrá. Takže se portneme. Háčko, zase jdeš na druhou stranu, kámo. Tak a já potřebuji udělat ty blaze vajíčka a to se dělá tady nahoře. To budu dělat tady v tomhle. Tak. Takže blaze, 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 to máme tady, vajíčka máme tady, egg. Egg, vajíčka, kde pak jsou? Tady máme vajíčka. Vajíčko, tady tenhle soul a ještě budem potřebovat, jak ono se to jmenuje, ten krystal. Jo, já bych mohl ještě udělat takhle ze z těch srdíček. Je, Magma Cube bych sem nechtěl. A účko z toho se dělá tady toto, jo, co to je, nějaká vantka. Tohle taky nepotřebuji. Fír, oheň. A já budu potřebovat, kde pak to tady máme. Blaze Infuser. Sedmnáct, počkat, kde to je? Jo, počkat, tady, ne. Jo, to je ten range, to nechci, tady tohle. Ne, to není token enchanting. Jo, tak se dívám na něco jiného. Ach jo. Tohle jsem si chtěl udělat. Jedna.
Dva, tři. Myslím, že tady 19. Tohle tady můžeme takhle vyhodit. To se nám bude házet tam, to nám nevadí. A tohle se používá na tohle, to je zajímavá věcička. A ještě jsme si botánia, to nechci. Tohle taky ne, ale tohle bych si vyrobil. Abych si mohl udělat kaktus. Vykopneme tady tohle. Dáme to sem. Počkat, hlína, hlína, máme tady hlínu. Máme tady hlínu, dáme si tady hlínu. A když si vezmeme slime. Co tam píšu? Když si vezmeme slajmíka a slajmíka vyhodíme do toho, tak budeme mít kaktus. Prýma a kaktus potřebujeme. Tady na tohle. Raz, dva, tři, čtyři. Tohle si uděláme taky, ale i za chvilku. První tady tohle semínko potřebujeme Prudentium Essenci, takže mystika. Tak, vezmeme si tohle. Vezmeme si tohle a 4 Prudentia, tak to máme akorát. Takže půjdeme si udělat semínko. Nazdar brouku. Udělal jsem torčky a už jsou tady brouci. Tady dáme semínko, tady dáme tyhle věci, tady dáme esence. 4, zmačkneme tlačítko a už máme. Už máme seed, jeden co potřebujeme a ještě jsem si chtěl udělat tady tento seed a to potřebujeme dirt a obyčejný inferium. Jenže já to inferium. To budu potřebovat 4, tady na to budu potřebovat 2. Jo, protože budu potřebovat ještě na dirt, to bychom měli a dirt. Dirt máme tady, 1, 2, 3, 4. Tak. My jsme měli semínko, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, zmačkneme a uděláme si dirt a já si budu muset udělat garden kloče a budu si muset tady udělat další řadu. A my tady máme vodu, nahoře energie. Tak, tady povedeme vodu. Tak, pipes. Recept tady na to je takovejhle. Dáme si tady pipes. Ne. Tak. Tak a tady bude, když tak nachystaný potom další. Tak, ještě si jedno uděláme, tak. A to by se měli tak, immersive, počkat. Energy pipe, ty budou nahoře.
itemový, ty budou tady dole. A immersive garn kloče máme někde. Já je tady nikde nevidím. Tady jich máme 8, to je málo. Recept, jak se to vyrábí? Takhle vyšiftneme. 32, no parádička. Takže si je dáme. Jo, oni se dávají takhle. Aha. Jo, takže to musí. Je. Takhle postupně. Cvak, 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 ještě 4. Hej, tak to vyšlo úplně pěkně. Tak, trubky. Tady dáme trubky, pipes, tady tyto. Ty budu muset ještě dokraftit. Recept, ty se dělají takhle, to není problém. Tohle vyhodíme, tohle vyhodíme. A trubky si dáme, jo, do té, tady do tohohle. Tak, a... Takhle. Tak, vezmeme si wrench, všecko si to na... Jo, já jsem to otočil si. Takhle, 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 takhle. Takhle si to všecko nastavím. Jo, pokud si neotočím zase garden clutch. Ne. Jsme měli tohle a ještě energetický a teď mám taky málo. Si budu muset vyrobit, recept je, jo, tady se dává redstone, pohodička. Tak. Ne. Oh. Tak, energie by tam měla být, voda by tam měla být, ještě když se podíváme refreshnem to, tak to tam máme. Tak, další věcička, co tady máme, je, že... Tohle už si můžeme vyhodit, tady máme ty dvě semínka a ty se budou pěstovat na tady tomhle, tak zase ole. Je. Ohoj, tady máme třeba tady, jo, tady tohle, takže si děláme jedno a tohle se bude pěstovat na tady tímto. Jo, a já nemám. Počkej, já bych možná mohl si udělat těch farmlandů víc. Normálně to takhle vyšiftnout. A teďka jenom hodit mystical. A mohl bych dávat ty vyšší, jo, potřebuju tady tohle, počkat, nebo, jo, ono se to skraftilo. Halo. Tak, potřebuju tady toto, ono se mi to vlastně skraftilo. Takže já na to potřebuji recept, eč, ne, účko.
a inferium a to si bude dělat takhle na tom. Pojď. Tak to se mi skraftí. Tak, tohle s... Tak a tady si dáme tohle a tady začneme z kraje. Dáme si tenhle sít. Tak, už nám to tady někde roste. Kde já to tady mám? Jo, tady už stojí, jo, stojí. Kde nám to ještě roste? Diamantový, nederitový, kůže už máme všechny, pírka, maso. Je, kde já jsem si to dal, já to teďka nenandu. A tady je. Tak, jednu tady tuhle esenci a ještě chvíličku. Takže tu si dáme sem a teď tuhle esenci si dáme sem nahoru. Tak. A můžeme pak si zase kraftit další věcičky. Tak, tohle si už můžeme odáčknout pryč, jakože když budu potřebovat Ender oči, no to ani ne, ty se mi tam dělají, cukr, to je jasný. Ale pak můžu si v pohodě si dělat houbičky. Tak. To bychom měli další věcičku. Tak. Co mi tady ještě schází? Já jsem si chtěl tady ty jedny semínka, všechny jsem si tam chtěl dát tady do toho Garden Clutchu, protože se mi zdá, že v tom Garden Clutchu to pěstuje se rychleji, ale uvidíme. Takže, co já tady bych potřeboval? Silver fishky. Jo, já už vím, co potřebuju. Já tam dělám ty silver fishky. Ale já potřebuji ty krystaly. A ty krystaly jsou, myslím, tady tohle. To jsem ještě nedodělal, tady tohle. Ne, to je Enrich House. To se dělá... Zase to Enrich House, počkat. Máme ty House krystaly. Chaos krystaly, no nějaký tady mám, to by možná mohlo stačit. Takže jedno vajíčko. Ještě jedno vajíčko, tři vajíčka tam budu na to potřebovat. Tak. Šups dvě, jo, to je paráda, tohle jsem všecko potřeboval, tohle si dáme sem, to si hodíme do systému, podíváme se na loadback, co pak nám tady pěkně vypadlo. Co je tady toto? Baby? Jako solid XPček. Aha, a tady máme něco, co jsem ještě... Jak se to vyrábí, jak se to pěstuje, semínko z toho je? Semínko z toho není. Vyrábět nevím, a když bych to zasadil do hlíny, vyroste z toho něco?
Když si vezmu hlínu. Jo, počkej, no se mi to dává zase do danknu. Půjde to. Zasadit to nejde. Učko. To jenom, že jde kulináry, ale jak se to dělá, to nikdo neví. Tak to zblajznem a budeme mít aspoň další snězenou věcičku. Tak teďka si skočíme semhle. Tak zapneme si Hoover, doletíme si tady a místo silverfishek tady a tady si tam hodíme blaze, dáme si tam všude ten cukr, raz, dva, tři třeba. Nevím teďka, kolik tam jde nacpat úplně maximálně, tak to tam dáme. Tak. A endermeny? A ty bychom ani nemuseli nějak moc extrémně. Tak, cukr, ten si tady ještě dáme a budu potřebovat fermentovaný. Jo, ale nám schází tady tohle a už si můžeme dát houbičky, paráda. A jde to ještě nějak vyrobit jinak? Transmutation. Katalyst. Jo, ale to vůbec nevím. Masív. Tak ho tam dáme ještě, ne, to už tam nevleze. Kolik jich tam vleze tady do toho jednoho? Asi dost. Jo, paráda, teďka vy blazové, vy tady budete teďka umírat. Jo, konečně to spavnuje, jak má. Já jsem daleko. Pink slimy, no pěkně to tam přibývá, pěkně. Tak a teďka se podíváme tady, pink slimy. Jo, tady to máme plné, tak to je super. A tam potřebuji gold a... Vezmeme si gold, vezmeme si ten, ježiš, debris. Ty skrepy. 41 skrepů, no. Sem a sem. A já jsem si tam měl udělat ještě ty. Gear diamantový. Recept, hodíme si stáček, no pokud tam bude mít diamanty. Ještě budeme potřebovat industriální věci, jako je plastik
A tady tohle. Tohle si všecko dáme sem. Jo, a už to jede. Přibíde voda? Ne. Ale už máme advents a účko. Já jsem si chtěl udělat ještě ten. Ten jsem si udělal, ale ten base, tohle si udělat. Počkej, ale tohle je fluid laser a já bych chtěl ale. Ten materiál, stonework, počkat, tohle ne E. Mob duplikátor, no, tam bych už si mohl hodit ty. Jenže to bych tak potřeboval udělat ještě jednu mob trapku, asi. Soltr, aplikátor, jasně. Jo, tady ten ore, aha. Učko a to bylo tady to ore. Jo, já nemám, to nebudu mít diamanty, že? Tak, vyšiftneme si diamantíky. Tohle si odáčkneme, tohle nepotřebuji. Jej, kde to je? Tohle je co? Tohle nepotřebuji. Tohle kolečka. Nějaký diamantový kolečka. A ty se potřebují na tady tohle, to je fluid. A já budu potřebovat tady diamantový krumpáček. Tak. Ten se používá, jo. To je fluid, ale já potřebuju materiál stoneworker, to si udělám. Potom tady tohle já potřebuju, tady tenhle, ne? A do toho potřebuji laser drilly, tady tyto vyrobit. A ten se vyrábí tady z tohohle a ty já mám tady. Jo, a mě chybí kolečka. Takže tohle já zatím si tady nechám. Tak. Tohle já si dám zatím sem. A advents, ne, tady. Tady jsou čtyři. Super. Tak a recept, jak se vyrábí tady ten. Budu potřebovat čtyři, to máme, super. Tak vážení přátelé, a jak se tady tohle, jak tady tohle funguje? Jak tohle funguje, úplně přesně vím, ale přemýšlím, jak to tady zakomponovat. Možná nebylo špatné. Hele, a ten debris. Že bych to jako zatím. Učko. Co on bude všecko kopat? Všechny tady tyhle orečka on vykope. Bych se chtěl ale podívat. Chci jen debris, z čeho se vyrábí? On se dá. Jo, takhle. Jo, to abych si mohl udělat jasně. Ale já si tedy z tohohle. Udělám crusher. Já si ten scrap neudělám. To bych musel někde vytěžit. To se mi teda nechce.
Laser, tak se ještě podíváme, co tady budeme všecko za orečka, jestli to tady má cenu dávat. Tohle a... tady jsou ty, kde se to nachází. Tady jsou orečka, železo. Hele, já to dám na test tady. A bude to, že... ten je tady. Dva, tady, je, tady mi to nevleze. Jo, vleze. Když tady tohle překopu sem. Semhle a laser. Budeš tady, nebudeš tady? Tady bude, tady bude. A já půjdu tady. Tady a energii dám. Tady tudy má. Já vás tady vykopu takový velký místo. A když si kopeme velké místo, tady by to šlo. Laser, laser, laser. Jo, počkej, tady mám tady tohle. Počkej, jak já to mám? Udělat, kam to teďka směřuje. Jaký wrench? To neotočím. Jo, takhle. Tak to je super. Jo, už to funguje. Tady bude, tady bude. Tady hodíme se shiftem 2. Tady hodíme 2 a ještě budem potřebovat. Tak a ještě budem potřebovat kabely. Tak dáme si tady ultimátní kabely. Tady a kulima to bude nejkratší. Nejkratší cesta možná tady. Pěkně, tak. Tak, energie tady jede. Speed upgrady. Tři, čtyři. A efektivita, to nevím, jestli to tady. Tady bude k něčemu dobrý. Ta efektivita tady k něčemu je. Tady je efektivita. Tady mám dokonce jenom jedničku efektivitu. Tady je speed, to je jasný. Takhle. Ještě se podívám, jak to tady mám. Efektivita. A efektivita, tady ta dvojka je z diamantových kuliček. Takže za Stydia Gear. Kdy pak ty kulička zase jsou? Tady diamantové kolečko. Vezmeme si třeba tady tohle. Tak, budeme potřebovat redstone. Redstone glass. Glass a sugar. Tak a podíváme se na tu efektivita, jak to tady bude. Latexová.
když my si vezmeme tady tohle, jedno kolečko nebo dvě? Dvě kolečka. A redstone zavřeme. Tak, tohle si dáme sem. A už to sviští. Počkej, to je speed. Já jsem udělal blbý. Je, počkat, honem všecko zpět. Tak, tohle necháme takhle. Jaj, to jsem nechtěl. Že jsem si to nevyáčknul. Já jsem chtěl tady toto si udělat. Vyáčknout a tam je místo sugarsou blaze. Blističky, jo, jsou tady ty blističky, parádička. Takže místo cukru, jo, ono se to tady bude dávat furt, dokud to tam bude. Dobrá, takže toto my nepotřebujeme, my potřebujeme dvě tyčky blazeový, dvě sklíčka, a dva redstony a dvě kolečka. Potřebujeme to zamknout a dát to takhle. Tím pádem se mi dělá to, co chci, efektivita. Potřebuji 3, 4, 5. Tak, efektivita, to teďka nevím, jestli efektivita má vliv. Ale zkusím to tady do toho nacpat. Efektivita, jestli jako tady bude něčemu platná. Efektivita, speed. Speed efektivita, speed efektivita, speed efektivita, a tady máme efektivita. Zajímalo by mě, co je tady tohle, ale počkat, tady to oranžový mi dáme push nahoru. Tak a teďka jsou zvědaví, jo, menší lagy. Sulfur ore, účko. Takže to budeme asi smeltit. Účko, aluminium ore. To je aluminium ten. V enriču jsou dva, takže to budeme asi dávat do enriče. Tady tohle. Jo, tak to určitě nic. A safirite. Tyhle orečka určitě nic. Tohle budu tohle a tohle budu dávat tady někde do toho. Budu orečka tady na tomhle. A to nevím, jestli... Já možná ty orečka budu dávat semka. Začnu tady od vrchu, dám tam void upgrady a budu je dávat tady. Tak, teďka, co bychom to tady udělali? Uděláme si to. Ne, uděláme si to tady takový. Tak.
tady. No a máme vlastně tady těžení. Máme tady vlastně těžení aluminium ore. Tak, aluminium ore jsme říkali, takže si to vezmeme, účko. Na co se to používá? Aluminium ore, ne. Jo. Takže jenom na smeltění. Hele, enrich. Enrich má dvě. Takže enrich. Enrich máme tady druhej, takže si vezmeme druhej. No, tady tuhle chci destination. A chci tady tohle, add, ore. A šup tam data. A dáme ještě invert, sup. Nemusíme dávat invert? Počkat, tak to jsem asi teďka nemusel invertovat. Takhle to teda dám. A když tady dáme tohle, tak to tam jde. Cinnabar ore, účko. Cinnabar, no to teďka asi dělat stejně nebudu, tady to ore. Ruby ore, cinnabar ore. To jsou takový orečka, který opravdu teďka nepotřebují. Který dám zatím sem. Jo, a ještě jsem si mohl vzít tady tohle. Jo, jakou to má spotřebu? 1000 FEček. A progres 40. No, nevím. Nechám to tady tak. Tak, všechno se mi tady pěkně dělá. Jo, ale tady ještě musím potom překontrolovat, jestli tady není někde fluorid, nebo jak se to jmenuje. Tak, to tady teďka zrovna nepotřebuji. Tak, má to nějakou spotřebu. Energie jsem se nedíval, tady nemáme žádnou spotřebu. A reaktorik má skoro minimální spotřebu. Takže tady vyrábíme docela dost, to nepotřebujeme. Tak, tady to budu pak kontrolovat. Nemá cenu vyrábět efektivity 1 a rovnou udělat z diamantu efektivitu 2 a bude to. A speedy to taky to sami. Tak. A jo. Recept, tohle můžeme takhle vyhodit. Tak, vážení přátelé, potion, na co je tady tahle věcička? Tahle věcička je na hodně věcí, ale mám ho docela rád. Bude potřeba voda. Nově je tady potřeba blaze. Blaze a voda. To budu muset pumpovat vodu. Ty, já budu muset si asi už do systému asi zavíst vodu, hodit tady fluidový nějaký ten. A dávat tady vodu fluidovou, anebo pumpovat to ze spodu. Pumpovat to tady ze spodu pomocí pipy. No, asi jo. Takže použijeme zase mechanism. Jo, počkat, ale potřebuji tady tohle, už jsem se na to díval. Potřebuji meka. Budu potřebovat energii, budu potřebovat speed upgradey. Takhle, pipe, hezky, máme tady jednu pipu. Prima. Takže tu si dáme sem. Tady si udělám nekonečný zdroj vody. Díky tady temu.
A zase nějaké záseky. Takhle jeden, takhle druhý. A tím pádem tady by měla být... Jo, je tady voda. Tady se pak dají ingredience a mělo by to pak... Hele, tady ještě blaze, ne? Tady je blaze a je to připraveno. Tak, jo, pumpa. Takže já bych tady ani ty upgrade nemusel dávat. Že? Ale já je tam dám. Ono to teda... To samozřejmě nemá do těch flaštiček takovou spotřebu. Takže já si myslím, že tam by to nebylo zas tolik potřeba. Jo, pak se tady dají takhle flaštičky. Jo, tohle tady ne, to chci mít u sebe, ale budu tam potřebovat. Nedrvarty. Jo, já jich tady mám teda tak málo, ty jo. Jo, a tady pomocí vlastně tady vidím jako jak vlastně si můžu vyrábět různé ty věci, které budu pak potřebovat. Nevím, mám pocit, že tam nějaká regenerace. Nevím, prostě kdybych potřeboval nějaký poty, tak vy si tady dáte, co potřebujete, tady si dáte celý recept, tady si dáte flaštičku. Ono vám to vykraftí, co budete potřebovat. Tak, ale to si zatím nechám. To víceméně zatím nebudu potřebovat, co máme tady. Tady nemáme nic. Ono vlastně tam nebudou teďka žádný věci, protože všecko se nám to předělává na pink slime. Takže to nebudu potřebovat, protože všecko se nám to dává tady do pink slimeu. Zatím. Tak, laser drill. Budu muset kontrolovat laser drill. Který nám tady vyrábí věci. Tak, a necháme to laserovat. Hele, když bych ten laser drill nastavil níž. Až nula. Dip je co? DPTH. DPTH. Překlad. Dip hloubka. Jo, jak hluboko, tak tam bude nula. Já chci od nuly. A nebo je hloubka jako myšleno hloubka, jak hluboko to jako bude těžit. Když tady mám hloubku 62. Nechám to zatím takhle teda běžet a uvidíme, kolik tady máme. Tady už něco máme, takže bychom si mohli udělat ty fermentované, tady ty fermentované věcičky, to znamená tady ty houbičky 64, zkusíme třeba dva staky a vyrobíme si dva staky tady těch fermentovaných. Jo, kudy má, já to jdu tady. A zkusíme si... Jo, já jsem to přeletěl. Tady...
do boku, zapnout hoover, vyletět a... dát si jich tady co nejvíc. Mám to do všeho, ať to pěkně se spavnuje. A i endermeni. Tak. No, nazdar kluci. Hele, pojďte tady za mnou. Tyjo, jak se to stále spavnuje, tyjo. Hrozně ovlivňuje pak spawn rate. Tyjo, ty jste neumřeli, kluci. To a počkáme tady a budeme se dívat, jak to se to tam pěkně padá. Chvilku. A už budu asi pomalinku končit. Nebo ještě půjdu rychle vyrobit ty mašiny. To by mohlo ale tady odsud vyrábět. Počkat, efektivita, to mám všecko. Jo, to mám tier 2. Jo, to bude stačit tady tohle. Tak. Zapneme si teda questy a co tady máme? Tady ten plentr. Tady tuhle věc. Baby. Baby animal. Rancher. Beautiful. Generátor, tohle máme tady, tu je na močovku, tady nějaký generátor, vyrobím si tady ty věci, placer, jo, to je fluid placer, fluid placer, block breaker, rozbíječ bloku, kontroler, ne kompostér, spores, DMXs, water condenser, sludge rafinery. Jo, a tady ten bude trochu těžší potom už na výrobu. Tak a půjdeme se podívat. Marine Fish. Jo, fertilizer, generátor. Hele, mob detektor. Ten nebudu potřebovat. Gulinéry taky ne. To si tak, teďka si to půjdu všecko vyrobit, aby jsme splnili questíky a odkud začneme, začneme tady od toho. Nemáme sekeru, tam budeme se aspoň mít za dvě sekery. Motičky, ty budu taky potřebovat ještě. Sekery máme, je, my ten mám tady ten obyčejný. Ten si takhle vyšiftnu a máme tady ten jeden. Tenhle by měl sekat
Ten by měl sekat stromy. Umět. Tenhle by měl sázet. Tenhle sází. Baby. Purple. Já jsem se nedíval. Tohle by mělo... Kdy pak to je? Tady jsou dvě. Tohle už si otáčknu, tohle si otáčknu, baby separátor. Že prostě miminka to dává pryč od starých, když se vám narodí miminko, tak pomocí tady téhodle to prostě můžete vyhodit, dát pryč. Kam je to koplo? Portl z mě sem k sobě, ty uličníku. Já si budu muset vzít torčky a se tady budu muset osvětlit. Tady se mně nelíbí, že je to tady osvětleno F7. Takhle. A to bylo osvětleno. Jo, tady jsou ty fermentované ukatiny. Ty si dáme tady do systému. Tak, kulička, no dáme si tam několik kuleček. A co na to budu potřebovat? Zlatá mrkvička, dvě zlaté mrkvičky. Hele, jednu bych si ještě mohl zbaštit. Fire resistance, taky to tady máme všechno. Tak, budeme craftit dál. Tak. To by mělo krmit, krmit zvířátka, tady tenhle stroj. Tady ten by měl stříhat nebo dojít, stříhat ovečky nebo dojít kravičky. Biofuel, to je normální generátor. Tenhle sbírá odpad, močovku spod zvířat. A tady tenhle dělá co stroj? Smelting. Jo, to je furnejská. Aha, už to vidím. To je klasická furnejská fluid placer, takže budu potřebovat bucket. Buckety vody. Já tady mám lávu, já tady mám vodu. Musím nahoru skočit pro vodu. Vodu máme třeba tady, co jsme si udělali teďka, ten nekonečný zdroj, tak se na něho nedostaneme. Tady je voda až tam dole. Skočíme si tady pro vodu. A tři. Tak. Hezky, hele, už bude mana plná. Jo, tak to je parádička. Už tam toho máme dost. Tak. Když si tady udělal nekonečný zdroj vody, udělám si tady nekonečný zdroj vody. Takhle, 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 takhle. A budeme potřebovat, ten máme, tady tenhle fluid. Tak, máme další questík. Block Breaker kulička, to si vyšiftneme, to není problém. Breaker, to rozbíjí bloky. Savage Composter, ten dělá co ten stroj? Jo, ten nám dělá tady ten fertilizer z hovínek. Z močůvky.
Tak, spors. Na co se používá tady to? To generuje ty spors reactors. To generuje různý ty houby. To je zajímavé. To možná by nebylo špatné. To někde zapojit a házet do systému. DMXs. To zase generuje různý barvivo. Takže to nepotřebujeme už. Water condenser to prostě kondenzuje vodu. Už podle názvu, ale ono to kondenzuje, ono to dělá destilovanou vodu. Tak ne, tak to dělá normální vodu. Takže to máme tady tenhle stroj a slač. Ten nám generuje, ten slač nám generuje různé věci, dirt, clay a takhle. Tak, to si všecko vydáme sem. Tak, co tady máme dál? Tady tohle. Aha, tak to budu muset udělat v tým. Detect. Počkej. Gulinery. Máme gulinery, generátor, jo, detektor. Aha, ještě budu potřebovat jeden observer. Tak. A to je mob detektor. Ten máme, gulinery máme. Furnace nějaká, máme. Pink slime. Block plin, ne, to je ta. Jo. Vlna. To je generátor von, z růžových věcí, ale myslím, že i z jiných věcí generuje energii. Tak, frosty generátor. Je, já na to budu potřebovat ten fertilizér. Savage komposter. Ne, tak to budu muset zapojit a udělat kravičky nebo něco. Plain fertilizer to hnojí. A toto je Fisher. Ten si bych si možná zapojil. Kolik tady máme v Pink Slimeu? Ale už je tady 16 bucketů. Hele, ale tady je to plný. Já bych musel tady odsuť. Jak já bych to udělal? Tady na tenhle blok. 17 bucketů, já budu muset tady tohle zastavit. Páčku, lever. Vezmeme si jednu páčku a zkusíme. Jednu páčku říkám. Tak, vypneme. Jo. A teďka, když bych tady udělal mob crusher. Zavináč industriál. Máme tady mob crusher. Free extractor planter. Mob detektor. Kde to může být ten mob?
Mobcrusher, tady. Tady tento. Kamenný portal. Je to Endermané. Kam je to portal, ty kráso. To je tady někde za zeď. Tyjo, ten Enderman, ten mě štve, tyjo. Já se portnu domů. Tak. Tak, tady to bude docela teďka sranda. Tak, tady dáme torčku. Tak, tady a teďka budeme... Jak já to teďka budu dělat? Mechanism. Vezmeme si jeden kabel a budu potřebovat pipu a budu potřebovat možná transportér. Budeme potřebovat range, jo, industriál. Je, on se dělá tady tak. Hej, tady se nedělají obyčejně. A. Wow, to jsou lagy, tam bude teďka věci. Počkej, ale on má tady... On by šel, jo, on je tady v tým bloku. Já budu muset pomalu končit. Ono to nestíhá. Wow, ono se to tam asi... Jo, a tady získávám esenci. A esenci já si budu posílat teďka zatím nikam, ale potřeboval bych tank velký. Tak
půjdu s váma, holky. Tak, a už se mi tady dělá esence, kterou budu potřebovat potom na spavnování různých mobíků. Tak, nic vážení přátelé, budu muset končit. Mějte se hezky, mějte se krásně, já jdu právě na zmrzlinu. Takže se opatrujte a zase někdy naschledanou.